Měli byste rozhodovat o usnesení, které odsuzuje tyto útoky, které také vyjadřuje podporu Izraeli a zároveň ale také říká, že Izrael má právo se bránit v souladu s humanitárním a mezinárodním právem. Tak prosím, chybí vám něco v tom usnesení a jak vůbec tento krok Evropského parlamentu vnímáte? Máte pravdu, právě jsme to odhlasovali. Odhlasovali jsme to téměř jednomyslně, což je věc, kterou bych chtěla zdůraznit, protože to, že se na něčem shodnou všechny strany spektra, od těch nejextrémnějších přes ty demokratické, skutečně značí, že to je vybalancovaný text. A já jsem opravdu ráda za to, jak ten text zní, že právě stejně tak odsuzuje teroristické útoky Hamásu a podporuje právo Izraele na sebeobranu, tak zároveň odlišuje Hamás od běžných Palestinců a upozorňuje na potřebu humanitárních koridorů pro jejich útěk a samozřejmě humanitární pomoci, stejně ale jako její revize. Tedy z tady toho shrnutí slyšíte, že mě tam chybí málo co. My jsme hlasovali jako pirátská delegace pro pár věcí, které nakonec neprošly do finálního textu, jako například zmínka použití bílého fosforu nad obydlenými oblastmi, což je zakázáno mezinárodními konvencemi. Nicméně obecně ten text vnímám jako velice vyrovnaný a je to dobře, že jsme se na něm dokázali napříč parlamentem shodnout.